Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme konečně první video z originální hry Microsoft Train Simulator neboli MSTS. Konečně se mi ho podařilo rozběhnout, takže jsem za to opravdu hrozně moc rád. Vděčím za to člověku jménem Ján Buliak, takže ještě jednou tímto děkuji. V popisku budete mít jeho kanál, takže se určitě na ně obraťte, jestli budete chtít pomoct MSTS. A v dnešním prvním díle si tady zajedeme spěšný vlak číslo 1901 Rokytka ze stanice Praha Masarykovo nádraží do stanice Kolín, tady s děčínským peršenem 162.039 kontrol 2. Tak, konečně se mi to podařilo rozchodit, je to opravdu super. Až na to tady na ty lagy, ale tak to se dá očekávat, protože tady Praha je opravdu hodně náročná, takže takovýhle lagy potom omluvte. Jestli se ještě někdo budu opakovat, snad už ne. Tak pravidelný odjezd tady máme v 16.14, teď zapnu tady tu tabuli, tam jsem se viděl, no tak za půl minutky máme odjezd. Jinak peršen by měl být celý normálně nahozený, takže snad jo. Jo a tady můžete tady na Masaryce vidět tady elefanta s osobákem. A tady by měl být peršan, jo tamhle záledu je peršan. Tak a mám tady takovou specialitku, mám tady píšťalu, aby se mohli zapískat na průvodčího, ale ono, já jsem to zkoušel v tom mikrofonu, je to hrozně divně slyšet, takže schválně poslouchejte. Jako, vyšlo to, ale ten zvuk je tam velice zajímavý, já jsem to zkoušel. A je tam slyšet, jak do toho vlastně foukám i, myslím, že. Už si to přesně nepamatuju, ale je to prostě hrozně zajímavý. No tak a každopádně my teda už vyrážíme tady z Masarykova nádraží v Praze a naši příští stanice je Praha-Libeň, pravidelný příjezd 16 hodin 20 minut a pravidelný odjezd 16 hodin 21 minutu. Tak tady by teď myslím, že mělo být 30, tady bychom měli jet jenom 30. Takže tak jo, tady, dobrý. Jak můžete vidět opravdu fachčí to, celkem v pohodě. Někde teda máme ty lagy, ale tak to je MSTS úplně normální. Snad laguje skoro všude. Je teda pravda, že ta Jackyho teorie je celkem zajímavá, kdo se to neslyšel, tak že na lepších, výkonnějších počítačích to MSTS seká víc a běží hůř. Tak jako nejsem si úplně jistý, jestli to je na 100% pravda, ale určitě na několik procent to pravda bude, protože opravdu podle mě, ještě když jsem měl starý komponenty, měl jsem MSTS, tak mi běželo trochu líp teda. No každopádně, dobrý, tady 30, super. Tady se můžeme podívat na hlavák tamhle, na nový spojení, nic nám tady nejede. Jak jste mohli vidět, vytvořil jsem si aktivitu, ale bohužel počítačový provoz mi tady nějak zatím nejde, zkoušel jsem to si tam dát počítačový provoz, ale bohužel to nejde, takže zatím máme akorát vlaky, které vlastně budou stát ve stanicích, anebo na trati. No, tak na trati úplně ne, ale víte, jak to myslím, doufám. Takže tak, máme tady i jednu mimořádnou událost, což je velice zajímavý, takže jsem na to zvědavý, doufám, že mi to vyšlo, já jsem to ani neskoušel, zkoušel jsem tu aktivitu ještě předtím, než jsem tam dal tu mimořádnou událost a ty soupravy. Tak snad to bude všechno v pohodě. A tam už konečně bude 110. Jinak tady peršani by, myslím, že měli jezdit, myslím, že můžou jezdit podle hodných rychlostníků, ale nevím, jak je to tady s Ačkem. BDMT Ečka myslím, že taky, jelikož to mají taky, no, když jako, to, že mají maximálně rychlost 160, neznamená, že můžou jezdit podle hodných rychlostníků, a myslím, že můžou. A Ačka, s tím si nejsem tak jistý, ale já podle těch hodných rychlostníků jezdit budu. Takže pokud Ačko nemůže podle hodných rychlostníků, tak mi to prosím vás hlavně napište, jinak takhle budu pořád jezdit podle hodných rychlostníků a nebudu o tom ani vědět, že to takhle nesmí. Tak teď zase byly nějaký lagy, ale tak... No já už tam popřu, no tak 100% to by se akorát měl nějaký prokus. Tam nám takhle trochu míň. Tak, a rozjedeme to na 110. Já to zase dám radši teď na 0% a nechám to takhle chvíli vyběhnout z toho prokluzu. A teď tam zandám. Zajímavě jsem to řekl, ale dobře. Jo, ale vidíte, jak už se to najednou rozjíždí úplně jiným způsobem. Krásně se rozjíždí. A tady máme opět další nějakou soupravu. Jo, tady elefant čeká. Elefant, který přijíždí od Vysočan, od Kolína, od Nymburka. Tady pozdravíme, čau. Tak čekáš, mi tady projedem. A jinak ještě jsem chtěl říct, že tady ty vlaky, které tady jen tak stojí, tak nejsou tady podle reálu, podle jízdního řádu, podle grafikonu, že by ty takhle přesně byly, ale vím, že tady takhle většinou tady ten osobák od Kolína, od Nymburka čeká, ale většinou teda akorát na osoba, který jde do Kolína tady přes Český Brod, tak takhle většinou tam čeká. Takže to vím, ale právě, že nevím, jestli to tady je takhle i tady u toho Spěšňáku. Je to teda jen tak nějaký tam prostě soupravy, jsem tam naházel, aspoň tak trochu podle reálu by to mělo být, aspoň tak trochu. Takže jsem se snažil aspoň trochu podle reálu to udělat. Ale jinak přesně jízdní doby, jakože to vůbec nedodržuje. A rozhodně tady mezi Prahou a Kolínem by bylo daleko víc vlaků, který by se potkávali po cestě. A bohužel, jak jsem říkal, tak mi ani nejde udělat ten počítačový provoz, aby to jezdilo. Takže samozřejmě s tím taky si ještě budu snažit něco udělat, aby se mohli takhle jezdit. Jo, a tady můžete vidět soupravu od rychlíku vyšší kvality směrem na Plzeň. Není to teda na 100% odpovídající souprava, jak to jezdí v reálu. Už tady jsou už nějaký Bčka, jelikož chybí vozy vyšší kvality. Takže není to úplně na 100% stejná souprava, ale aspoň tak podobná. No a my už tady pomalu přijíždíme tady do Prahy Libeň, tak já už tady tam dám tak bar. Jo, tak tam dám tak ten bar. Tak a zastavíme tady v Libni. Jak můžete vidět, opravdu tady to brždění je opravdu úplně o něčem jiném. Takže tady to je opravdu úplná pohoda. Jinak nevím, jestli budou všechny teďkon, no asi spíš nebudou, všechny vlastně naše rozjetý jízdy, jestli budou pokračovat v Open Rails, anebo jestli budou v MSTS. Ne všechny budou v MSTS, protože třeba Hungária, na Hungárce mám vozy, které v MSTS nejdou. Takže bohužel Hungárku asi nedáme v tom MSTS. Tak, potvrdíme nástup, otevřeme dveře. Jsme tady přesně jako 13 sekund později, ale tak to dává. Tak to je tak akorát. No, zastavili jsme, no, ale jako jde to. Normálně by tady ten bus měl být až tady, samozřejmě pod střechou nejlépe, ale... Ale tak. Kolik máme? No, za chvilku máme odjezd, takže já nevím, jestli to je dobrý nápad, ale asi budu pískat všechny tady ty odjezdy tou píšťalou. I když pro vás to asi bude opravdu hrozně divný zvuk. Takže za to se vám omlouvám, ale je to takový aspoň trochu reálnější. Počkat, takže my se tady pětkou vykloníme a jdeme na to. Tak, super. A jdeme. Zavřeme dveře a vyrazíme. Tak a příští stanici máme Český Brod, pravidelný příjezd 16 hodin 39 minut. Jak už si to tady ostatně taky můžete přečíst. Tady na panelu, vpravo dole. Tak. Tady by myslím, jo, tady by mělo být 80, no. Tak pojedeme 80. Neměl jsem doufám, neměl jsem přední sběrač. Jinak tady na těch Spěšňákách Praha-Kolín většinou jezdí teda jenom dva, vlastně takhle odpoledne, tady ten jezdí takhle ve 4:45 z Masaryčka, druhý jezdí nějak po 5. hodině z Masaryčky, tak mají teda takovýhle řazení, ale bohužel do MSTS nevím, jestli je BDMT 275, je akorát 281 a tady máme všechny takhle 281, ale tady ten poslední by měl být 275. Tak to zase není až tak extra podstatný, ale jo, tady těch 80 necháme, protože ono to tady je celkem blbné. Tady by už potom měla být sice 100 v reálu, ale ale tak musíte se zvedlet. Ale většinou teda tady ty BDMTEčka, které tady jezdí, tak většinou ještě ani nejsou v Nejbertu, většina z nich. Nějaký jsou ještě prostě klasika, zelená, ale já jsem to s tím zase tady nechtěl schánět, ale... Takže jsem to jen tak narychlo sestavil a... Tak na 120 to vytáhneme. Těch 100% tak jsem hned narval. Se nejsem moc pěkný jako na toho peršenu. Já jsem takhle tu umělý světla, ať tam takhle překáží, takhle to je dobrý. Jinak můžete si všimnout tady ty tabulky, tady ty provizorní, a tady je normální tabulka. Jo, vidíte to? V reálu už tam není žádná, v reálu už není na 39 tabulka, bohužel žádná, možná akorát tady ty na bocích, ale ty s tím už taky nejsem jistý. Každopádně už tam myslím, že nejsou fakt žádné tabulky. Jo, tady jsme to takhle fakt seká, tady no. Ale za chvilku by to fakt mělo být v pohodě. Většinou se to takhle laguje a potom je to celkem v pohodě. To máme 16 hodin 23 minut. No, no tak to je celkem v pohodě. V Českém Brodě mám ano, až o 39. Tak. Jinak taky bych se ještě chtěl omluvit, že minulý týden bohužel nevyšlo vůbec žádné video, bylo to taky z toho důvodu, že jsem tady řešil tady to MSTS, a tak už se z části připravuju do školy. Je to smutné, ale je to tak. Nedá se nic dělat. Takže tak. To vytáhneme aspoň na těch 130, když tady je ta 130. Musíme si to nějak udržet, tady tu 130, když má tam je zase potom 120, ale to až za Běchovicema. Takže máme zatím celkem pokoj. Tak. Čus. Tady nikdo není, a myslím, že tady někoho pozdravím. A ono nic. Špatné, to špatné. Tak tady nám přišla trať, spíš teda nákladní trať od Prahy Malešic. Takže se stáhnou na 0%, ono to potom dojde hezky na tu 120 a už si potom udržíme. Je to fakt takhle paráda v tom STS. Opravdu jsem rád, že tomu STS mám, že se mi to podařilo. Takže tak, maximálně ještě tak můžeme zkusit takhle nějakou fotku. Takže já tady... No tak takhle. No, tady v tom už to není tak extra dobrý. Jo, já to vlastně tady můžu takhle F10 tady přes frap. Já jsem jako dával print screen a ono se to tady bohužel neukládá jako v Open Rails, tak já tady můžu takhle zkusit tady F10. Jo, takže jsem udělal takhle dva screeny, aby jsem zase znova tam obnovil ten panel vpravo dole. Takže máme takhle dva screeny F10, takže se na to potom podíváme, jak to bude. Připravte se na stažení sběrače. Dobře, na 120, tak aspoň vytáhnu ještě na tu 120 a potom se šup rychle, tak dobrý. Už se připravím na stažení sběrače. Si nikdy nemůžu pomoct tady to říct. Tak co? O, můžeme být v klidu. Čekávej to. Bohužel tady nejde použít dynamika, že tady nějaká nefungující, nějaká rozbitá, nevím co s tím je. Ale tak... Mě to ani nevadí. Tak, hezké důstovku. Jinak v reálu už je tady od Běchovic, tam za tím obloukem, jak tam byl pod tím mostem. A vlastně od zastávky v Běchovicích je 160 až po Úvaly. A v Úvalech je myslím, že 120. Myslím, že v Úvalech se stovky svedla rychlost na 120, tam jsou ty oblouky. Takže ale podle mě 160 tam opravdu nebude v Úvalech. Když tak mi to můžete napsat, jak to tam je. Vím, že určitě je ta 160 od Běchovic a myslím, že právě že až před Úvaly a Tam, jak se dřív měnily rychlostníky ze 120 na 100, tak tam je právě teď ze 160 na 120. Myslím si, že to tak je. Tak, přijíždíme právě do Prahy Klánovic. A tady by měl být další elefant. Bohužel teda má stažený sběrač, protože nevím, jak ho dát nahoru. Když si takhle, jenom takhle umístíte ten blok, tak nevím, jak to udělat, aby měl ten sběrač nahoře. A to už můžu vlastně fotit takhle, fotku, vlastně elefantem, jak tam bude. Můžete vidět, že tady opravdu takhle je. No ale, ano, ty bílé pozičky to jako nedává tak trochu smysl. Takže ta fotka, ta asi bude nepoužitelná. I když tak jako, mohl bych to ve Photoshopu... No, to zní celkem dobře, že bych to ve Photoshopu mohl ty pozičky přendat za koncový světla. Takže to zkusím a pokud to vyjde, tak bude takováhle sfotoshopovaná miniatura. A pokud ne, tak tam dám asi to, jak jsme fotili tam u Běchovic. Tak ale jak vidíte, tak tady je opravdu v klídku, když se nic nenačítá, tak to je úplně v pohodě. Mám teda nějak 25 fps, ale tak to je opravdu dobrý na MSTS. Někdy MSTS běží opravdu špatně. Takže jsem opravdu rád, že mám aspoň tady těch 25 fps. Jo, tak tady už je ale stejně očekávají 100. A tam bylo dokonce očekávají 80, dobře, takže zpomalíme na 80, když to po nás chceš. Teda si to vůbec stihnu, 30 km zpomalovat. Ale tak, stihnu. Jo, teďko sám načítají úval, jak můžete si všimnout. Tak na 8, jo, tady máme hezky 80. Dáme trochu procent, teď to zase neklesne třeba na 70. No a tady jak je ten rychlostník 100, tak tady je právě podle mě 120 teďko nově. Aha, tak my tady přijíždíme, aha, jasně, no to kolej. Tak to tady asi budeme něco předjíždět. Třeba v Úvalech něco není. Já samozřejmě všechno vím, kde to je, ale tak. Jakože to nevím. Co, máme tady pořád tu 8, no tak jasně. Tam, že těch 80, že tady tu 100 budeme moci tak trochu dřív, až tam bude ta 140 a budeme pak až moci 140. No, já si tady teda asi uložím, pro jistotu si takhle průběžně budu ukládat, myslíte se, to je normální. A tady takhle můžeme pozdravit tady do Úval. Čau. Co? No, pořád 80. A, no ano, za návěstidlem už máme 100. To jsem právě přesně čekal, že už tam bude za tím návěstidlem 100. Tak. No, 101. Nevadí. Tady už se někomu bude 140, takže... Jo, tak tady už je hezky teďkon 140 a jedem. Tady se do toho opřem. Spíš se do toho pořádně peršen opře. Je tam 100%, ať se to krásně rozjede. Kdyby jsme ještě neměli žádný zpoždění, i když, no, takhle asi zpoždění mít nebudem, protože možná ještě budeme mít nějaký náskok. Protože v Českém Brodě máme být až za 8 minut a podle mě tam budeme tak za 4, přibližně. Takže je možný, že budeme mít ještě náskok a budu to ještě muset střihnout, i když tak jako můžeme. Nevím teda o čem, ale mohl by se tam ještě potom o něčem bavit, až jdeme Českého Brodu. Tu klaty. Tu klaty. Takhle se hezky na 140. Je to tady maximálně rychlost je povolená a zároveň to je i naše maximální rychlost. Ještě to takové je tohle. OK. To je jako blbné. Jo, takhle dobrý. Můžeme si dělat nějaký koukací pohled tady. A tamhle něco máme, takže tady si asi fotíme miniaturu. Pokud nám to vyjde, tak se zkusíme fotit další miniaturu. Snad jo. Jo, tak tady je osobáček. Tady máme osobák, já si uložím. Takhle fotíme si miniaturu. Ježiši, to bude fakt jako rychle. Tak jako, zkusil jsem to. To snad... Já no, tam opravdu měl napsáno Opava východ, tak no, tak to byl elefant z severu Moravy. No, no. Tak ale, to nevadí. Každopádně za chvilku už by měl být Český Brod a já nevím, jo tady. Tady bychom jako měli ale přejíždět, jako bych já řekl. Ano, budeme projíždět Český Brod, proč ne? Proto se ještě radši teď uložím, náhodou. Jako to by bylo zajímavé, kdyby se to stalo. Ale ne, očekávám 80, tak už všichni víme, že budeme se přejíždět zpět. Předjeli jsme osobák. Aspoň je to takový teďkon trošku takhle oživení ještě předtím, než teda doufám, že rozchodím ten počítačový provoz. Jsem rád, že mi zatím funguje aspoň tohle. Tak snad se mi podaří rozchodit i ten počítačový provoz. Doufejme. Takže tam takhle trochu přidáme. Já mám ještě času. No i když no, tak tady už 80. Tak, máme 34. No tak to fakt bude mít teda pěkný náskok. Stůj? Ne, dobrý, tak už ne. Už nemáme stůj. Asi už něco odjelo dál před náma. No a pomalu přijíždíme do Českého Brodu. To už třeba tak trošičku tady šáhnu na brzdu, ať. Jo, a tady teď budeme přejíždět. Super. Jako fakt, je to opravdu paráda takhle ty v uvozovkách aktivity. Jež nakonec jsem tam dal baru, doufám, že to jsou jenom dva. To není víc než dva bary. Třeba jo, ani bych se tomu nedivil. Dobrý, aspoň, že jsme u peronu celou soupravou. Povolený jsem to měl, tak ono. Tak jsem tam dal hodně barů. Tak, dáme enter. Ctrl 9, otevřeme dveře. Tak, máme 16:35, no tak to bych jsem tady asi mohl. No, i když jako 5 minut, nevím, jestli něco vydržím kecat, i když... No, každopádně bychom si mohli teď zvednout přední sběrač, protože to by asi nebylo vůbec špatný. Tak, jestli ještě takhle můžeme skvěle podívat. Tady po Českém Brodu. Jako tady ty vysoké budovy tady opravdu nejsou, tady za nádražím. Tady, jak můžete teď vidět, doufám, že vidíte ten kurzor. Ale jako jinak je to celkem takhle zajímavý. Tady ta kolej teda jako... Jo, ale ta tady asi je. Jo, ta tam je tady ta kolej. Tak. Je to teda celkem zajímavý, jedině tady na to můžete vidět, tady na těch výkonech spěšňáků můžete vidět děčínský peršany na 011. Zajímavý. Zvlášť ještě tady takhle s BDMTEčkama, ty, kterými ani zase tak často vidět nejsou. No i když teda někdy jo, ale není to úplně normální. Normálně jezdí klasickou soupravou Ačka, BDSka a Bčka. normálně děčínský rychlíky. No, ono to celkem uteklo, máme za chvilinku odjezd přibližně tak za 2 a něco minuty. Vlastně můžu podívat vlastně tady, no já to mám, ano, já tady tu F10 mám celou dobu zapnutou, akorát jsem ji celou dobu ignoroval. Takže za 2,5 minuty máme odjezd, takže já si myslím, že to ještě můžeme tady takhle přetrpět. Já tady se takhle ještě můžete všimnout opravdu takhle ty krásné tabulky původní a tady ty náhražky provizorní. Takovýhle zajímavý, takovýhle ozvláštní lokomotivy, že to není, že tady nemá akorát jenom takhle ty původní tabulky, že tady má takovýhle zajímavý. Jak můžeme se podívat, co mám přesně za soupravu, aby jsme věděli, odkud máme ty vozy. Vypadá to jako děčínský Ačko, jo? Ano, asi tam je fakt Děčín. Jo, tady taky Děčín, Česká Třebová, Děčín. Jestli to vůbec Děčína, já to ani tak ne... Jo, Děčín. Takže máme děčínskou soupravu, která by tady asi se... Nebo já nevím, jestli ty budou mít Ečka, tady spíš nejezdí ty českotřebovský. A Ačko tak něco jiného. To nevím, ale jo, ty budu mít Ečka, myslím, že tady jezdí českotřebovský, takže tady to je tady asi správně, no. Nevím teda, co by tady opravdu dělali ty děčínský, ale tak... Ale tak to asi neví nikdo. No je to celkem škoda, teď jsme nezastavili úplně nejlépe. Teď ten vůz není pod střechou, ale... Když jsem si to projížděl, tak jsem zastavil úplně krásně, že jsem byl i s lokomotivou, i se všema vozama pod střechou. Ale tak zrovna když se natáčí let's play, tak je samozřejmě, že se to nepovede. Jinak v reálu už by tady dávno byl ten osobák, který se předjížděli v Roztoklatech, tak už by tady přijel buď sem, anebo tam k prvnímu nástupišti, protože když je tady ta naše kolej obsazená. Nevím, jestli by přijel sem, protože tady většinou stojí osobáky, které jezdí jenom Praha, Český Brod a zpátky. Tak tady na té koleji většinou stojí, takže by asi možná přijel sem. A nevím, no, třeba tady to by byl... Ten jízdní řád teďko nebudu studovat, ale třeba to má blížší jízdní doby k tomu, které jezdí jenom do Českého Brodu, tak třeba to byl on. No tak to nám teda rychle uběhlo, za chvilku máme odjezd, takže já ty se zase písknu mojí ultra mega píšťálkou, aby to mělo takový ten správný efekt, i když vy to slyšíte opravdu hodně zajímavým tím zvukem. No tak tady to, nevím, jestli to vyšlo úplně úžasně, ale tady zavřeme dveře, vrazíme. Zase jsem možná zapískal moc pozdě, protože hned co jsem pískala, tak pískal průvodčí, když tak třeba už byl připravený. Tak zase stáhneme přední vyrač, uložím si tady hru. Tak a naše příští stanice jsou Pečky, pravidelný příjezd 0000. Ajajajajaj, mě se tam podělali ty příjezdy a odjezdy. To je špatné. To je špatné. No tak já to takhle zkusíme dojet. A pokud to nepůjde, tak to dojedu znova od Českého Brodu. Asi tu aktivitu znova projedu. Ale tak. Doufám, že to takhle bude v pohodě. Že to aspoň... Počkej, co to je? Aha, stovka. Takže pojedeme tady stovkou. Aha, tak my tady zase projíždíme. Zdraví, co tam zase bude, jestli tam bude ještě nějaký další osoba v Klučově. A tak to by ale bylo moc teda za sebou, ty osobáky. No, uvidíme. Doufám, že teda tady ty jízdní doby budou potom v pohodě. I když v pohodě nebudou určitě, ale jakože jakž takž v pohodě. Že to nebude blbnout, že tam budeme čekat 2 hodiny. Snad ne. Tak, rozhodím tady hezky na pustou 30. Tak. Tady bude Klučov a za chvilku budou Poříčany. Který teda k mýmu překvapení projíždíme. Myslel jsem si, že v Poříčanech tady ty spíš nějaký stavějí. Ale to jsem se teda šeredil. To jsem se prostě mýlil, takže... Takže tak. Takže Kočov, tady jsem taky šutil v březnu. Ano, ne, ještě to ani nemám kompletně sestříhaný. Já takhle, já jsem to začal stříhat, ale ještě se starým tím, se starým stylem stříhání, jak já tomu říkám. Ale, co pak to tady máme? Ajajajajaj. Tady se nám něco porouchalo. 380. Zajímavé, sakra, tady je stovka. Zpomal. Aspoň na 110. Dobrý, stihneme to na 100. Dobrý. Jakž tak jsme to stihli. Jsem ani neviděl očekávej 100, ale tak. V klidu. No v reálu by to asi moc v klidu nebylo. Ale tak. Poříčany. Pozdravíme tady do Poříčan. Tak. Ještě se nám tady nezvedla rychlost nad 100. A tady je kombové rychlostník pro 160, takže budeme moci získat těch našich 140. Už můžete vidět tady, že tady je 160. Tak to hezky zvedneme. Tak, tady nalevo odbočuje trať směrem na Nymburk, která teda na 321 není, ale je na trati Bratislava Praha. Ano, to je taky celkem důležitá informace, to jsem vám zapomněl oznámit. Trať Bratislava Praha a já. Aktuální stav je takový, že mám trať Bratislava Praha nainstalovanou. 140, dobrý. Ano, koupil jsem si ji a konečně ji mám nainstalovanou. Zalil jsem si pro ní přímo do prodejny. V rámci toho, že jsme byli na Moravě dovolený, jsem si pro ní vzal tam do Hustopečí, takže je to super a konečně mám BP. Takže očekávejte nějaký let's play právě z trati Bratislava Praha. Doufám, že se mi taky podaří nainstalovat tady pro mě, to se budu si tam muset zase udělat jinou složku. Takže tak. Doufám, že se mi to povede. Každopádně mám opět MSTS MHD Olomouc, takže budeme opět moci jezdit v Olomouci. Doufám, že jste za to rádi, že si budeme moci projet opět Olomoucí. Jako, ano, je to... Víš, co se to dělá? Aha. Tatce, tady jsem taky šutil. Co jsem chtěl říct? Ano. V Olomouci jsme se sice mohli projet i v Open Rails, ale tam je to brždění těch tramvají úplně... No, vy víte co. Prostě Open Rails, no. Open Rails a brždění. To snad ani spolu nejde dohromady, tady ty dva termíny. No každopádně tady už teď budou pečky, takže já začnu pomalu zpomalovat. To je zajímavý. Pomalu brzdit, no dobře. Tak. No je 46, tak to přijedeme akorát, i když teda bohužel ty jízdní době, no trošičku to nevyšlo. Jestli mi to napíšeš, že tam budeme čekat až do půlnoci, tak no, to bude velice zajímavé. To teda rozhodně čekat nebudu. Takže ještě si tady uložím a když tak potom začnu tady natáčet tady zase, až takhle budu přijíždět tady do Peček, nebo až teda přijedu do Peček. Takže když tak potom ještě tuto aktivitu teda upravím a dojedu zase až sem, ty. Ještě taky dám zase takhle ten jeden bar. No jako 90 k peronu není moc dobrý nápad přijíždět. 80 taky to není moc dobrý. Můžu aspoň zastavit do té doby. Ale jo. To nepřejedem. asi. Že jsem něco říkal, ty. Tu záchrannou brzdu se neviděli. To tam byla omylem, já nevím, proč mi tam takhle vždycky skočí, ale... Dobrý. Tak, přijeli jsme do Peček. Dobrý. Je to v pohodě, máte akorát takovýhle tady ten čas nástupu. Je pravda, že průvodčí nám asi dá odjezd teda dřív, hned co se ukončí ten čas toho nástupu. Ale tak my si počkáme až na náš pravidelný odjezd. Takže tak. No. No, takhle to. Takhle to vypadá, když máte ty jízdní doby takhle volný. Teda, když je to takhle špatně, ta aktivita udělaná. Protože já jsem pak ještě měl trasu, jak jsem tam dělal ještě toho, tu chcíplou 380, takže potom jsem zapomněl ještě takhle ten jízdní řád jsem potom hodit. No každopádně odjezd máme 16:49. Takže tak. Jinak v Kolíně můžete mi napsat potom do komentářů, k jakému nástupišti jezdějí tady ty spěšňáky. Já jsem se dal k nástupišti 1A, takže doufám, že to je správně, nejsem si jistý. Nevím, nikdy jsem tady s tím spěšňákem až do Kolína nejel, takže asi tak. No nic, zase ještě uložím, tak. A asi taky zase budu pískat na moji píšťalu, i když se průvodčí. Průvodčí na ten souhlas bohužel už nedá. Ale aspoň tak pro efekt. Tak opět jste mohli slyšet ten divný zvuk tady ty píšťaly, takže tak, dobrý. A zavřeme dveře a vyrazíme. On tady není moc slyšet, ty. Jak se krásně rozjíždí. Peršánek, ale tak. V kabině to je v pohodě. Já zase prokus, no, že. Tak takhle znova. Tak tady ty asi čekají na osobák, ty asi jedou do Serhenic. Nebo do Nový Vsi u Kolína. A tak. Nebo tak ještě do Velimy. A tady je krásná Berta tady, vpravo. Ani nevím, jaký má číslo. 93 nebo 53. No 52, já ani nevím, tyjo. Jsem teda fakt nestih. Co? Asi 93. Tak. No, my už teď pořádně rozjedeme, tak opět je hezky na 140. Protože teď můžem. Tak a pohodově dojedeme na naši příští zastávku, což je zastávka Kolín. Zastávka. Teď jsem řekl asi tak 3krát zastávka, ale tak dobře. Mě teda celkem hodně překvapilo, že tady ty spěšňáky stavějí i na zastávce Kolín zastávka. Ale tak, je to tak. Tak opět už jdeme 140. Jinak jestli byste tady slyšeli nějaký divný zvuky, tak já tady piju z flašky a jako je to celkem těžké u toho mluvit a tak. No jo. Voda je dobrá. Tak jinak ještě jsem taky chtěl říct, že anketa, prosím vás, anketa o osobním vlaku se kompletně ruší. Vím, že asi na mě teď budete naštvaný, ale pokud tam chcete hlasovat, tak už tam nehlasujte, vytvořím novou, v popisku bude nová anketa. Takže a tam vlastně budou už i osobaky, které by se mohly zajet i na BPčku, jelikož ho teda opravdu mám. Nedělal jsem si z vás srandu, opravdu mám už Bratislava Praha. Takže tam budou i osobaky, které by se si mohly dát na trati Bratislava Praha. Takže tak. Je teda celkem zajímavý, že MSC od té doby, co jsem ho vlastně poprvé spustil, dneska, co jsem ho poprvé spustil, tak mě ještě ani nepadlo, doufám, že jsem to jako nezakřiknul. Takže, jak jsem mohli vidět, opravdu pro jistotu znovu ukládám. Protože člověk nikdy neví. Tak opět to zase rozjedeme z krásu 40. Jo, tady už je velím. Tak. Je to paráda, to musíte se nemusíte upravovat kabiny, nemusíte upravovat hang kvůli brždění. Není tady teda multiplayer, ale multiplayer v Open Rails je opravdu, nechci říct úplně blbej, ale prostě není úplně dotažený do konce, je tam spousta bugů, hrozně moc chyb a prostě je to opravdu hrozně těžký to multiplayer prostě rozjet na to, aby byl 100% funkční, bez lagu, bez jakýkoliv komplikace a tak. Bohužel. Tak. No tady akorát bude zastávka Nová ves u Kolína, myslím, že to je Starý Kolín, myslím, že až potom se jenom na Pardubice. Jo, Nová ves u Kolína, potom Kolín zastávka, tam teda stavíme a potom Kolín. Jinak teda, ještě jsem si vlastně vzpomněl, že tady ty naše všechny rozjetý jízdy budeme muset dojet do vlastně konce letošního grafikonu, takže aby jsme, tak to se musíme pěkně máknout, aby jsme to potom nepřetahovali i přes grafikon příštího roku, protože potom by to bylo celkem hodně složitý, ale tak ono, přečít by si to dalo celkem v pohodě. Tak, no za chvilku už tady bude kolín zastávka, já to ještě rozjedu. Kolik máme? 16:54 a pravidelný příjezd teď bohužel nevidíme, takže si musím podívat tady na to, tady na telefon a 16:57. To stíháme v pohodě, se budeme mít možná ještě náskok. Je teda pravda, že i pravidelný odjezd máme 16:57, takže tam nebude muset možná ani čekat, jestli tam přijede, nebo jako čekat tam asi bude muset, když budeme mít náskok, ale nebudeme tam muset čekat ještě o minutu navíc. Tady bylo čekat 130, takže zpomalím na 130. A tady už by, myslím, že teď měla být tabule před zastávkou, jestli se nemýlím. Ano, tady. Takže začneme zpomalovat. A očekávají 60, ano, to tam je potom už do Kolína. Takhle zpomalíme, aby jsme to vůbec zastavili tady na zastávku v Kolíně. Jo, tady už je Kolín zastávka. No, jedeme 75. 70 to bude v klidu. Doufejme. Aby se nám nestalo to co v pečkách zase, že jo. Nebo tak, aby se nám nestalo to, že přijedeme k peronu, lokomotivu budeme mít u peronu a vozy nebudeme mít ani u peronu. No tak, tady to je ještě hodně brzo na zastavení z 5 vozů, takže já ještě tady trochu přidám výkonu. Jako zastavení pěkně blbý tady to. To se jako teda moc nepovedlo. Takhle už by to mohlo být v pohodě, doufejme. Tak schválně, jo. No, ale jako celkem těsně, ještě jsem to vzal tam trochu dál, no. No jo, ještě nemáme odjezd. (16:56), no, za čtvrt minuty už máme odjezd. Já to ještě uložím tady před Kolínem. No, tady to je teda celkem hodně dlouhý let's play. Trošku failů, no, ale tak. Já zase písknu. Tak, opět se zase slyšeli divný zvuk té píšťalny, je to úplně jasný. Ale každopádně zavřeme dveře a vyrážíme. Tak. No a příští stanice je teda Kolín. Pravidelný příjezd 17:00, o 3 minuty, no tak to tam možná se budeme ještě dřív. Když je pravda, že tady můžeme jenom teď s tou 60. Ale tady to nástupiště 1A je hned tady, takže hned tady při vjezdu do Kolína. Nebo jako při vjezdu, to už by bylo asi tady, no, ale je to kousek potom od vlastně od tady návěstidla vjezdového. 60 výstraha, no máme stůj potom. Opět se tady omlouvám za lagy, načítá se Kolín, ale už je to trošku v pohodě. Tak, rozhodně je to stabilnější než Open Rails podle mě, protože Open Rails mi někdy padá. Neříkám, že MSTS není jakože že MSTS nikdy nepadá, mě teda ještě nikdy nespadlo, tak to neznamená, že nepadá, protože mi spadnout ještě může. A taky hodně lidem padá, to vím. A my tady máme... Aha, my tady máme výstraha na nedostatečnou zábrzdnou vzdálenost. Ježíši, co jsem to zase udělal? Pane bože. Já to mám 15 km hodině přijíždím k peronu, no tak. Proč ne? No už jenom 9. Teda zase rozjedu, protože nechci ještě takovýhle fail tady udělat, i když tady to už taky byl takový pěkný fail, no tak. No teď už bych to mohl teoreticky zastavit, ale já zastavím až tady takhle hezky, bude všechno tady pod střechou. Jelikož jsem hodný na cestující. Tak a tady už zastavíme. Tady už zase povolíme, přitáhneme přídavnou, už tak. Zvedeme přebírač, otevřeme dveře, to nevyhodilo. Tady to je celkem hodně častý, co říkají tady lidi, co prostě natáčí, to se prostě nebudu dávat enter, aby nás to nevyhodilo, takže teďkon právě už to budu říkat i já, vždycky když v let's playech MSTS, když dojedeme na naší konečnou stanici. Tak, no vlastně až teď jsme měli přijet, takže ještě trochu náskoku. No a teda každopádně doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud chcete být informováni o nových videích, co nahledu můj kanál, nebo mě taky chcete nějak podpořit, tak dejte odběr. Doufám teda, že jste rádi, že mi konečně MSTS, protože já jsem opravdu hodně rád. A můžete mi teda napsat, co by se mohlo dát jako další jízdu MSTS, ale asi nejdřív dojedeme ty, co máme zatím rozjetý v Open Rails, tak ty, co budou dojet MSTS, tak asi s největší pravděpodobností dojedou MSTS. No já se teda s váma loučím a ahoj!